Mně se líbí, jak je tady vytlumený i ten záchod, když tam sedíš. No, to musí být. Takže tady vznikla, tady byl kdysi pult, že jo, Zdeno? To je Zdeněk Šikýř, to je, tady vlastně stál, tady stál první, je to tak Zdeno, tady stál první pult. Pamatuju si to, tady vznikla kundala, tady byly ty reky, že jo? Takový ty, ty jsi měl ještě toho, jak se to jmenovalo, ten jak si získával ty stopy navíc, tomu se říkalo... Hard disk recorder. Ne, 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 měl jsi vlastně nějakých, kolik jsi měl stupů tady na pultu? 24. A ještě se přes... Adat se to jmenovalo. Jo, to byl ten vlastně rekord. Jo, jo, přesně tak. Takže tady vznikla kundala, tady v těch místech, kde je teďkon sklad. Zde někdy jíř a jsme tady po... Kolik desek tady vzniklo už? Dost. 4 možná, no. Takže teďkon se tady roztáčí střípky 11. desky, která bude vznikat asi všelijak po kouskách. Nebo to není ani vlastně střípky desky. Co to je, Zdendo? 5 střípky. To jsou dva songy, ale jako je to nějaká předzvěst možná toho dalšího, co se bude dít. Jo, a tady má Zdenda Verbl. Jo. A teď mám zajímavosti, jo. Tohleto je první zesilováč, na který byl jednokanálový, na který byla nahrána celá kundala v roce 98 tady. Zesik, na který to celý proběhlo, takže veškerý zvuky kytar jdou z tohohle zesilovače, který stále funkční, tady leží. Tady nějaký leslý. Tady Fireisel Raptor, taky ho mám ve zkušebně, taky jsem na něj hrál. ESH, kofička, tady Zdenda strašně chválil kofičko bednu, která prostě úplně boží, taky na ní hraju. Taky jsme tady točili z Valtary, si vzpomínám. No. To je krásný, to je normálně jako... A je to v prdeli. Tím to celý skončí teďkom. Bez přenosu. Zavřít dveře. Jo.